Takže vás zdravím při pátku. Dneska už máme večer. Dneska jsme jeli do Vlčnova. Koupila jsem si společenské šaty. Krásné. A koupila jsem si bundičku. A potřebovala jsem v Radišti koupit boty do práce. Tak jsem udělala v Radišti menší nákup, tak vám ukážu, co jsem koupila. A pro rypáky se tam objevují zase věci, to, co kupuju každý měsíc. Tak prosím vás, nekomentujte to. Takže dneska jsem byla teda v Radišti a potřebovala jsem koupit boty do práce, tak jsem si koupila prostě takové obyčejné. Já uklízím a oni jsou takové prostě vzdušné, že mě nebude, že mě právě nebude horko a mě to do práce stačí. A byla jsem v DMku, tam jsem si vzala tady tuhle limitku, masku melounovou, tak už se těším, až si udělám. Brala jsem opět DM ústní vodu, brala jsem si tady tuhle barvu, za 89 korun měli na akci Garnier, 412, ledově hnědou. Pak jsem šla pro tady tyto difuzérky a potřebovala jsem do strojku Glade. Tak jsem si vzala tady ten Zen, The Relax, já používám práci. Spray je krásně voní a je výborný. Teď jsem u nás v obchodě, nebo u nás v drogerce, v Radišti, v Duze, kupovala tady tenhle šampon s kofeinem, to mám na doporučení paní kadeřnice. Jestli se divíte, že jsou tam napsaní muži, tak je to mužský, tak ho chci vyzkoušet. Mně to nevadí, že to pro muže, protože to je jako na poškozené vlasy, na růst vlasů, na vypadávání vlasů, tak ho chci zkusit. Tady tato značka Dixi, to je retro značka, tak to bude dobrý. A pak jsem byla v Albertu, vzala jsem si na večer vínko bílé, koupila jsem si latte Dolce Gusta a koupila jsem perličku. A tady tohle je můj nákup, já jsem prostě dokupovala to, co mě chybělo. Takže vás vítám u sobotního videa. Máme jednu hodinu, já už jsem po obědě, já jsem měla zapekané těstoviny a hříbečkovou polévku. Akorát, co jsem dneska přeslekala postele a vysávala pod postelou, přihodila se si madračku, protože když je ta madračka nová, tak to se prý musí. Teď se mě suší prádlo, jdu si dát kafíčko a jelikož máme nádherně, tak se půjdu dneska někde mrknout. Dobré ráno vás vítám při neděli. Máme nějakých 9:30, já už jsem po snídaní. Dneska jsem se rozhodla teda, že budu dělat říze s bramborem. Už jsem ho neměla dlouho. Máme krásné slunečné ráno. Udělala jsem mamince balíček, protože dneska je svátek matek, tak budu mamince popřát a ukážu vám, co jsem dala do balíčku. A tak, mám tam puštěné zase křižovatky života. Včera jsem dělala objednávku v pařížský vůň. Objednala jsem si, protože tam měly nějaké slevy, tak mě vyšel 30 parfémek za 226 korun a vzala jsem si napodobeninu Lancome
Lavi S byl na zkoušku, jenom 30, tak jsem zvědavá, jak mě bude pasovat. Měla jsem na to 50 korun mínus, tak to mě potěšilo. Dneska uvařenou polevečku ještě mám, posledek hříbkovou. Zítra už jdu do práce, takže už nepotřebuju. Ještě jsem vám chtěla říct, že objednávka z Planea se mu nevyzvedla, tak mě ho zrušili, mail jsem vymazala a je to vyřízené. Ale tohle se mě prostě nelíbí a nebude se mě líbit. A takže mamince jsem dala tady od Luxu tekuté mýdlo, dala jsem mi tady od Avonu krém na ruky, dala jsem tu dva čajky a dala jsem mi tady Orion čokoládku. Já si myslím, že to mamku potěší. Úterý, já jsem dneska byla v Pepku, kupovala jsem za 20 korun tady tyhle košinky, jednu na sáčky, co dávám do košu, a druhou na brambory do skřínky. Brala jsem tady tohle kolečko na doporučení Teresky. Já za to moc děkuju, já jsem tady tohle neměla, já na to budu dávat kastroly, a kupovala jsem tam ještě tady za 30 korun baterky, já to dávám do strojku a mě to tady tyhle baterky stačí, a byla jsem ještě Kauflandu a tady jsem si brala tady tyto knockerboard za jejich 250 gramů, stali mě 28 korun na takové zdravější mlsání k večeři, a brala jsem si tady mozzarellku, protože budu si dělat salát s vajíčkem, tak do toho nakrájí mají tu mozzarellu. A jako dressing bude bílý jogurt s česnekem, se solou a trochu pepřem. Tak to by byl dnešní nákup. Vás vítám. Dneska máme úterý. Dneska jsem byla v práci. A zítra mě dojde dárek. Zítra jdu do Hradiště, co mě ještě posílala sestra. A mám se fajn, děláme záskoky, tak se mě nic moc nechce dělat. A tak. Včera jsem dostala ještě od sestry dárečky k narozeninám. Dostala jsem tady tenhle krajíč, já jsem si ho přála. Je to, když dělám právě roládu, tak každou sušenku krájím ručně na struhadle. Toto mě ulehčí práci, že to tam hodím a rozdrtí se mě to. Vidíte, že je to i na zeleninu. A má to 4 nože, takže jsem četla, že je to i na ovoce, na maso. Tak jsou nadšená. A ještě jsem balíčku našla, to jsem vůbec nevěděla, že od se kdy k narození nám dostanu. Chyběl mi tyčový mixér a právě k tomu byla i ta nádobka. Tak sestře moc děkuju, potěšilo mě to a mám radost. Já jsem byla v Kauflandu na takový malý nákup, tak mají v Kauflandu golden jablíčka kilo za 22 korun, tak jsem si vzala. Vzala jsem pečivo, vzala jsem rohlíky, vzala jsem na doporučení od Lakrum tady tenhle tavený sýr. On byl za 29,90 v akci, tak jsem si ho vzala na okoštování, mají tam ještě i uzený. Jelikož já miluju tuňáka, tak jsem dneska objevila drceného
tuňáka v oleji za 29,90. A už je super, že nepotřebuju otvírák, ale že už je to na otvírání. Pak jsem si vzala, měli ajdám za 13 korun kilo. Ne, za 13 korun. Ne, kilo, no, měli za 13 korun, asi jsem řekla hovadinu, ale měli za 13 korun. Tak jsem si vzala krájený a vzala jsem si na nedělu plátek, budu mít smažák v nedělu a měli za 8,90 valašky. Já jsem si vzala právě dvě čokoládové a toto je stračatela. Já tady tyhle jogurty mám ráda, čokolády, stračately, já nemusím ty ovocné. A teďka je mají v Kauflandu na akci. Vzala jsem si švejku, víte, že taky miluju. A brala jsem si za 28 korun citrony do čaju. Nebo aj do vody to dávám. Citrony jsou vždycky u mě top. A byla jsem právě ještě v Rossmannu, tam jsem potřebovala gel na obočí od Essence Make Me Brow a je to 02 Brow Brow a od Isany jsem si vzala suchý šampon Dream Beach, vidíte, že jsou na tom melouny a nějaké kytičky, vidíte, že je to limitovaná edice. Už tam měli poslední tři, tak to lidi berou, tak vyzkouším a pak ve spotřebovánu vám řeknu. A během nákupu, protože jsem si o víkendu objednávala parfém z pařížských vůní, tak už mě dneska došel. Tak to by byl můj nákup. Tady tenhle nákup mě stál 313 korun a jelikož jsem brala ještě hygienické potřeby, tak mě v Rossmannu nákup stál, myslím, 120 korun. Tak, protože zítra už má pršet, a tak už o víkendu na nákup nepůjdu. Toto je nákup na víkend pro mě. Já vás vítám při sobotě. Slyšíte za mnou, že už peru. Máme nějakých 8 hodin. A ukážu vám, co jsem si včera koupila v lékárně, jelikož jak děláme v práci za skupy, tak mám šílené bolesti rukou, brňou mě a hlavně po ránu, že nejsou schopná udržet v ruce ani řasenku, že se nemůžu namalovat, kordu udržet hrnek a dnešní den, jelikož mě bolí ruky, tak budu odpočívat, mám tam akorát nachystané maso na ptáčky a uvidíme, co bude dál a se potom během dne ozvu. A jelikož mě došel parfémek z těch pařížských vůní, tak jsem to včera testovala, vydrží to na kůži normálně i po koupání. A jelikož já si tam dávám tu vazelinu, dneska jsem říkala, že jsou doma, tak to testuju bez vazelíny, ale krásně se to na mě rozvoní. Tak bych si chtěla koupit, třeba až budou nějaké akce na Notinu, tak bych si chtěla koupit originálku. Protože vidíte, já tu mám teďka parfému dost, takže to potřebuju tady spotřebovat. Tady už spotřebovávám síčko, tady to síčko už mám, já to používám na letní večery,
Toto používám taky v létě, lavín, vidíte, že tam mám půlečku, tady mám taky půlečku, tak tady, co mám ty půlečky, bych potřebovala spotřebovat a pak bych si třeba koupila jednu nebo dvě a tady je taky joder, musím zkoušela, už tam mám půlku. Takže vlastně bych tady, co mám, bych to chtěla vypotřebovat a pak bych si třeba koupila jednu dražší a jednu levnější do práce. Vidíte, že já furt zkoušám nové věci. Tady tenhle i Marie Queen jsem teďka dostala k narozeninám. Ještě jsem ho na sobě neměla. Je to teda jenom toaletní voda, tak to bude dobré. Když budou pařáky v létě, že to nebude tak silné, tak to je moje sbírka. Tak o tom parfémku. Krásně voní, tak v příští měsíci koupím veliké balení. A hlavně tady tento parfém budu používat na zimu. Ale tam je jako, tam někdo říká, že to můžete používat celoročně. Takže už jsem si včera koupila tady ten Neurobin. Jsou to vitamíny, prostě je to Bčko. Myslím, jsou tam Bčka, je to prostě na prokrvení cév, nebo aby mě se prokrvovaly cévy v rukách, aby mě ty ruky tak nebolely, tak už jsem si právě včera dala jeden a vlastně bere se to i před jídlem nebo po jídle, takže si na snídaní dám ještě jeden. Je tam 30 tablet, vidíte, že jsou to takové tabletky. Mě říkala paní lékárnice, pokud budu mít velké bolesti, takže to mám brát jednu ráno a jednu večer. Jelikož mám bolesti, tak si jednu šoupnu a jednu na noc. Kolegyně si to chtěla taky koupit a Jiřínka, tímto ji zdravím, už to měsíc používá a je s tím spokojená, přestalo jí to, ty křiče v rukách, tak jsou na tady tohle zvědava, ale ty křiče v rukách, to je šílené, člověk nemůže v té ruce nic udržet, a i teďka i ten mobil, co držím v ruce, mě dělá problém. Jestli to bude nějaké rozhýbané to video, opravdu se omlouvám, protože teďka máme v práci strašný záhul a člověkovi se nechce přes týden ani mluvit. Tak jo, tak já si potom ozvu. Takže jelikož jsem Kauflandu teďka objevila, že mají rostlinného tuňáka v oleji za 29,90, tak to je super cena, tak se ho tam budu kupovat. A já vždycky, to byla tradice u mě v sobotu, drcený tuňák v oleji. A je super, že nemusíte mět otvírat, že už vám tady právě udělali tady ten zobáček na to otvírání plechovky, tak to je pro mě super, protože otvírák na plechovky nemám a jsou nadšená. Tak si to jdu dát na snídaní a pak vám řeknu, jaký byl. Takže na oběd dneska dělám vývar. Našla jsem tam ještě kuřecí maso, tak jsem tam dala petržel, cibulu, mrkvičku, česnek, 5 kuliček nového koření, bobkový list, sůl a vegetu. Tak už jsem s tama zebrala šum, aby ta polévečka nebyla zakalená. A tady se mě dělá cibulka, protože budu dělat zase ptáčky, ale nebudu je balit, budu je dělat ptáčky na opačno. Tak jsem si nachystala tady, to je libové masíčko, je to
vepřová pečeně, tady jsem si nakrájela trochu kabanosu, trochu slaniny, tady už mám nachystané vajíčko a nakraju tam ještě okurek. Tady tohle nakrájím přes to kolečko, co se dá dělat na bramborový salát, a jeden okurek nakrájím tak. A ještě tam dám potom hladkou mouku. Já jsem si to prostě naučila tak, protože jako zabalit to umím, ale nechce se mě s tím hrát, tak jsem se to naučila tak narychlo. Tak mě napište do komentářů, jestli to taky tak někdo dělá. A ještě mám v ledničce půlku smetany, tak tam potom šoupnu smetanu. A zahustím to potom jížkou vodou a na konci a hladkou moukou. A knedlík mám vytáhlý. Knedlík teďka i nedělám, protože jsem tam měla v mražaku ještě zbytky knedlíku, tak mám vytáhlý knedlík v ledničce. A vlastně tady to kuřecí nebo kachní, já nevím, co to je, to mám taky vytahuju. Prostě, aby se snědly zbytky z mražaku, abych si mohla koupit čerstvé masíčko. Právě teď jsem tam dala do té cibulky špek, až to trošičku pustí šťávu. Hodím tam kabanos, hodím tam potom to vajíčko a jeden okurek. Nechám to opražit a pak teprve na to hodím osolené, opepřené kousky masa a zapráším moukou. Šoupla jsem tady teďka kabanos. Vidíte, kdybyste cítili tu vůni, je výborná. A kastrolek je výborný. Děkuju za něho. Teď jsem tam dala vajíčko a dám tam teďka za chviličku okurek. A dala jsem tam teďka okurek a vypadá to krásně. Tak, teď jsem tam dala masíčko, opražím to z obou dvou stran a zasypu to moukou a podleju vodou. A ještě nepodleju ani vodou a ještě tam nepřisypu mouku, ale ještě nahoru na ty plátky jsem zapomněla, že to natřu hořčicou. Teď jsem to opepřila a vidíte, mám tu nachystanou hořčici. No, vidíte, že už je tam daná hořčica. Opepřila jsem to, teďka i to posypu hladkou moukou a vidíte, že už to mám nachystanou vodu. Tak hladká mouka, vidíte, jak to krásně, ani se to nepřipluje, jak se to krásně dělá. No a nechám to teďka i hodinku vařit do změknutí masíčka na pomaličky. Tak a takhle vypadá máčka, knedlíky. Pak je tam to vajíčko, kabano, špek, okurek a tady mám masíčko. Krásně se to rozpadá. Snad jsem dodělala 2 hodiny a půl a krásně to voní. Já jsem zvykla si ten knedlík tady trhat nebo prostě udělat si to na takové čtverečky a vypadá to velice hezky. Krásně to voní. Takže jelikož jsem si do práce koupila nové boty, tak jelikož mám tvrdou podrážku a za 8 hodin, jak letám, tak mě bolí nohy, tak jsem si v Rossmannu koupila pěnové vložky 36 a 41 pár. Jsou úplně měkunké, vidíte. A byla to nějaká, je to nějaká limitovaná edice. Takže se na to mrkněte, kdo zháníte do obuví, já jsem sice chtěla černé, ale to jsou pracovní, ta šeda se v té černé ztratí. A tak to vyzkouším, třeba to bude lepší. Vidíte? Jsou takové vytvarované a právě vám tady ukážu. A jak tady píšou, že tlumí nárazy při došlapu příjemně rozloženém tlaku pomocí integrovaných prvků
z paměťové prvku, z paměťové pěny, tam je pohodlí měkký pocit při chůzi, běhu, je to ochrana vazu, kloubu, dokonale se přizpůsobí tvaru vašeho chodidla, ideální pro tenisky, příjemně savý povrch z bavlněné směsi a máte 55 bavlny, 45 polystyren se zastříhnou na míru. Oni jsou vlastně, že to musíte upravit do těch bot. A mně se na tom líbí, že tady tyhle vložky, že oni jsou pratelné. Tak vyzkoušíme. Mám s ní hradu. Takže máme večer. Tohle je moje večeře. Chleba, nějaká zelenina, tuňák a máslíčko. A teďka už do rána nebudu jíst nic. Třeba si ještě, když budu mít hlad, tak ještě tam mám ty chlebíčky celozrné, tak bych si mezi po večeři třeba ze dva dala. Kolem té půlevaté, když budu mě hlad, ale jináč tohle je poslední moje jídlo. Dneska nějaký hlad nemám, ale jsem z toho nešťastná. Chtěla jsem ještě do společenských šatů trochu schudnout, ale furt se mě váha drží na jedné jediné číslu, ani důle, ani nahoru, tak nevím, co mám dělat, abych rozhýbala metabolismus. Dobré ráno, já vás vítám při slunečné neděli. Dneska už máme 10:30 ráno. Po 16:15 jsem se zbudila do veliké bouřky, no blízkalo se, no nebylo to moc příjemné, a tak tady se to počasí mění, chviličku je zatažené, chviličku svítí sluníčko, tak je to aprílové počasí, ráno ještě pršelo, tak jsem ráda, že jsem si včera stihla vyprat prádlo a dneska je takový relax odpočinek. Mám rest, neuklidila jsem koupelku, nevytřela jsem tady, jenže mě bolí ruky, tak to udělám v týdnu. Já tu moc bordelku nemám, já jsem si včera zem povysávala a když na to tak dojde, tak v noci do záchodu, v noci do záchodu můžu dát kyselinu a utřít umyvadlo a utřít sprcháč a zem můžu udělat v týdnu. Dneska na oběd budu mít smažený sýr, polovičku smaženého sýru s jedným bramborem a právě budu mít talířek vývaru. Já jsem říkala, že už budu ty porce omezovat, že jim strašně práci málo, protože není čas a o víkendu moc a kila prostě se pohly nahoru. A to mě prostě vadí. Já jsem tak vyžeraná nikdy nebyla, já jsem mývala 64 kilo a co bývám tady 4 roky, tak mám 7 kilo, 7, 10 kilo nahoru. A to mě velice štve. Jelikož jsem dneska začala si zase opět psat do těch kalorických tabulek, tak to mám rozepsané, tak jsem si jednu bramboru větší nakrájela a půlku smažáku. Už jsem dneska měla chleba s tuňákem a mezi snídaním a obědem jsem měla jablko a tak si to teďka i to jídlo budu hlídat
sice mě, abych to nepřekračovala a aby šli trochu kilečka důle, furt mě to stojí, tak mě to štve. A abych ještě do 2 měsíců nebo do 3 měsíců trošku schudla. Pohybu mám v práci až, tak jsem říkala, že budu ubírat porce. Protože já jím 3x denně a veliké porce, protože v práci neobědvám, tak proto v práci neobědvám, tak mám potom celý den hlad a pak večer naťápu sladké, slané, všechno dohromady. Takže jsem říkala, že se nedá nic dělat, ale budu si dělat obědy do krabiček, jak jsem to dělala dříve, abych měla vlastně třeba v 1 hodinu teplé jídlo. Říkám, budu se snažit to v práci nějak vychytat, třeba mezi snídaňou nebo svačinou a obědem si třeba zakousnout ještě nějaké ovoce, nebo müsli tyčinku, nebo jogurt, a nebo ten jogurtový prostě nápoj, aby to mezi snídaní a obědem tam to jídlo nějaké bylo. Doma mezi obědem a večeří taky doma nějaký jogurt, tak se to budu snažit tady tohle dodržovat. Hlavně malinkaté právě porce. Vidíte, že já jsem si ten sýr rozpůlila a krásně mě to v těch tabulkách kalorických na dnešek všechno vychází. Sice mě tam svítí tuky, ale celkově mě to prostě vychází. Dobré ráno, já vás vítám při slunečné neděli. Dneska už máme 10:30 ráno. Po 16:15 jsem se zbudila do veliké bouřky, no blýskalo se, no nebylo to moc příjemné, a tak tady se to počasí mění, chviličku je zatažené, chviličku svítí sluníčko, tak je to aprílové počasí, ráno ještě pršelo, tak jsem ráda, že jsem si včera stihla vyprat prádlo a dneska je takový relax odpočinek. Mám rest, neuklidila jsem koupelku, nevytřela jsem tady, jenže mě bolí ruky, tak to udělám v týdnu. Já tu moc bordelku nemám, já jsem si včera zem povysávala a když na to tak dojde, tak v noci do záchodu můžu dát kyselinu a utřít umyvadlo a utřít sprcháč a zem můžu udělat v týdnu. Dneska na oběd budu mít smažený sýr, polovičku smaženého sýru s jedným bramborem a právě budu mít talířek vývaru. Já jsem říkala, že už budu ty porce omezovat, že jim strašně práci málo, protože není čas a o víkendu moc a kila prostě se pohly nahoru. A to mě prostě vadí. Já jsem tak vyžeraná nikdy nebyla. Já jsem mývala 64 kilo a co bývám tady 4 roky, tak mám 7 kilo, 7, 10 kilo nahoru. A to mě velice štve.
Takže bych se chtěla tímto videem rozloučit. Pokud se video bude líbit, zanechte mě odběr, zanechte mě like a těším se u dalšího videa. Ahoj!